Vysoké Mýto obnovuje naučné stezky. V těchto dnech byly na veřejná prostranství historického centra města instalovány informační panely městského okruhu naučné stezky, která zájemcům přiblíží historii města, památky i významné osobnosti. K obnově naučných stezek přistoupilo město z důvodu toho, že vlastně ta stará historická přírodní stezka byla už v dožilém stavu. A vlastně město se rozhodlo ty stezky obnovit a došlo se k závěru tomu, že ještě vlastně ty stezky přírodního rozšíříme o ten okruh historickým jádrem města. Téměř 3-kilometrová stezka má 7 zastavení. Vede městskými parky a kolem historických památek a nabízí příjemnou procházku se spoustou informací o Vysokém Mýtě. Hlavní novinkou na těchto panelech je to, že je možnost přes QR kód se přihlásit do webové aplikace, kde je vlastně to jednotlivé zastavení vlastně rozepsáno ve větším rozsahu s větším množstvím fotografií a dalšíma zajímavými informacemi. Za grafickým návrhem pylonu stojí královéhradecký grafik Marek Chaloupka. Na hlavní nosnou část pylonu naučné stezky byl využit materiál zvaný korten. Jedná se o materiál, který bude přirozeně stárnout, rezivět, až získá přirozenou hnědou patinu. Informační panely městského okruhu tak budou ve stejné barvě, jako například kašna v parku od Mara Vaňorného, instalovaná v loňském roce. Inspirací pro použití materiálu byly naučné nebo historické stezky v jiných evropských městech, například v Barceloně nebo v Drážďanech. Tato naučná stezka je přitom první z dalších připravovaných okruhů. Koncepční řešení naučné stezky spočívá právě v materiálovém odlišení jednotlivých tras. Pro historickou stezku městem byl zvolen materiál korten, pro přírodní stezku bylo zvoleno přírodní akátové dřevo, pro duchovní naučnou stezku byl jako materiál pylonu zvolen kámen. Projít se městem a dozvědět se nové informace doporučujeme nejen turistům, ale i místním.